Čest, mé jméno je Charlie, na Jakovsky tohle je pořad Games Over a já vás vítám u dalšího Let's Playe, nebo dalšího dílu ze série Let's Playu ze hry Starshine, druhá epizoda. Takže, vidíme tady nějaký kouzelný světýlko a máme tady tajemství zřícených ruin. Tady je to místo, musím prozkoumat ty symboly a nápisy. Jeď trošku. Jebaj. Nemůžu ho odsedlat, jo. Hej, vidím hvězdičku. Jeď. Pomalinku. Symboly uvidím lépe, když nebudu sedět vysoko na koni. Raději se sednu. Skvělý nápad. Ale já jsem tam zapomněl hvězdičku. Čtyři místa uprostřed symbolu září magickým světlem. Že byste to byli vy čtyři? Tohle není tvoje místo. A co? Jo, takhle se běhá, dobrý. Abych furt chodil pomalu. Yes! A co dál? Tak co ty jsi zač? Lindo, jsi jednou z duchů na koních. Čtyř děvčat, které mohou změnit budoucnost. Byla jsi vybrána, abys střežila tento ostrov před zlem. Společně se svými spolujezdkyněmi. Jedna z vás má schopnost léčit a navrácet život. Tobě, Lindo, byla dána schopnost vidět budoucnost a změnit to, co se má stát. Alex a Anne mají také zvláštní schopnosti, ale je pouze na nich, aby je objevili. Ještě nejsou připraveny. Ale, když budu vidět budoucnost, jak to, že nevidím místo, kde bomba vybuchne? Uvidíš ji, pokud se budeš víc snažit. Soustřeď se. Dobře, zkusím to teď. Budu se snažit. Budu se smažit. A sakra. Bomba! To je určitě bomba! A má 42 sekund, minut, hodin, let. Uf, viděl jsem ji. Je uvnitř přehrady. Na druhém podlaží. Odpočítávání už bylo spuštěno. Dokázala si to. Výborně, Lindo. Musím jet k přehradě a bombu zneškodnit. Není to odtud daleko, takže tam pojedu nejdřív. Není třeba volat ostatní. Kašlem na ně, samozřejmě. Ne, já jsem chtěl tu hvězdičku. A najednou po schodech můžeš, co? Hej, to je sketa. Takže jo, fajn. Jedeme zachránit bombu. Jedeme zneškodnit bombu. Tak, ještě bych se chtěl omluvit. Mě fakt škrábe v krku, jsem ještě do toho fakt že nemocnej. Takže si zatím čtěte tohle a nekoukejte teďka na kameru. Co? No, některý let's playerů to jedí, já třeba piju. Ne, fakt by mě škrabal v krku, takže za to se vám omlouvám. Mrzí mě to. Omlouvám se. OK. Tohle je asi ta přehrada, co? A budu muset jít na koni, protože jsem tam viděl plošinu, kterou budu muset přeskočit. Ježiš ne, proč je to tak veliký? Konečně jsem tady, musím najít bombu, co nejrychleji. Dostat se na přehradu Buď opatrný, opravdu obtížné. Bude ne, tam chybí E. Budu k tomu potřebovat meteora, abych se dostal přes překážky, které mi stojí v cestě. Jasně, musím být velmi opatrný. Chci být zpět ve stájích tak rychle, jak to jen půjde, mám hlad jako vlk. Aha! Ty máš hlad pořád, meteore. Přestaň myslet na svůj žaludek a soustředíme se na důležité věci, třeba jako tu bombu. Jídlo ti nikam neuteče, potřebujeme oba naše mozky. Budoucnost Jorviku. Nikdo mi říkal, že je to Jorvik, ne, je to Jorvik. Je v našich rukách, no vlastně v mých rukách, v tvých kopitech, haha. Frk. Ne, já nevím, proč bych tomu měl říkat ty. Jorvik. Mně se líbí Jorvik, to je taky pěkný. Tady je první překážka, musím se dostat přes ten kanál, Prámy se ve vodě pohybují tam a zpět. Což je nereálný. A když na ně budeme stoupat opatrně, mohli bychom se dostat na druhou stranu. Lindo, ty držíš mou uzdu, ale buď při mém vedení velmi opatrná.
Věřím ti, ale když pojedeš moc rychle, to prostě zastavím. Bude tam mnoho nebezpečných míst, takže musíme být opatrní. Neboj se, mám to pevně v kopitech. Počkat, to byla tvoje hláška, sorry. Stůj, vola. Počkat. Jeď! Neříkal jsi, že zastavíš! Nestůj! Boha! Tak jo, OK, takže zase musíme čekat, jo. Tak jaký jste měli den, napište mi to do komentáře, strašně mě to zajímá. Určitě to je lepší než to čekání. Jo, super, už je to tady. Stůj. No. Buďme opatrní. OK. Asi tamhle se mám dostat, že? Hezky, dobře já. Je on fakt rychlej, co nepůjde. Tak to si kus vola. Počkej, co je to tamhle? Na zemi leží malý kousek papírku. Mohli bychom si umotat ráv. Opravdu bych ti ho rád podal, ale nemám žádné ruce, takže bych k tomu použil... Jo, které bych k tomu použil, samozřejmě. Budeš muset se sednout a sebrat ho sama. Máš pravdu. Raději si ho pořádně prohlédnu. Mohlo by to být důležité, víš? Mohlo by být důležitý, víš? Tak OK. Čas kodu, 1 ze 4. Je to kousek roztrhaného papíru a jsou na něm napsaná 3 čísla. Vypadá to jako nějaký kód. Uf, myslím, že máme opravdu štěstí. Jestli mám pravdu, tak tohle je deaktivační kód k bombě. Musím najít ostatní části tohle papíru. Samozřejmě. To víte. Jak bych vám to jenom osvětlil? Možná kdybychom dokázali i postrčit to auto s jeřábem, mohli by ten betonový kvádr spadnout z háku a povalit ocelový nosník. To by nám mohlo pomoci dostat se přes zeď. Co ty si o tom myslíš, Meteore? To zní jako plán, ale budeme k tomu potřebovat spoustu štěstí. Pojďme zrychlit a zatlačit na to auto a uvidíme, co se stane. Klasika, ne? Jo, abych dokončil moji myšlenku, jo. Takže lupiči, nebo jak bych to řekl, trestanci. Nebo ještě ty, co nejsou trestaný. Jo, to je jedno. Prostě lidi, který dají bombu na hráz, tak určitě nebudu tady rozazovat. Všude papírky s deaktivačním kódem. Ne? Řekl bych, že tamhle tím knoflíkem se spouští jeřáb a uvolní náklad, takže bychom se pak mohli dostat přes vodu. Dobrá úvaha, Lindo, ale podívej se, tamhle leží tam další kousek papíru. Seber ho a ještě než stiskneš ten knoflík. Jasně, seberu ho! Nejsem přece blbá, musíme najít všechny časy kódu. Proměníme to, hore. OK. Fajn. Zpět. Tak je hodné. Stůj, já nevzal ten knoflík. Nezmáčk jsem ho, no. To vím. Jsem brejlatá a nejsem geniální. Sorry. Přesně, vyjde to. Hej, akorát máme fakt štěstí. Tak to by bylo, pojďme přejít na druhou stranu. Hej, ať se na místě propadnu, jestli fakt na mý straně stojí štěstí. Tohle, jinak by totiž nebylo vůbec asi možný, bych řekl. Jeď, ale... No hurá! Jíhá! Další kus papírku, čum vole! Meteore, mám bys ho přešel. Stůj! Musím si vzít ten kus papíru. Jo, ještě jedna část a budeme mít deaktivační kód, jaká náhoda. To s tebou fakt mám jít po těch schodech, jo. Ježiši Maria.
Takže než to vylezu. Fajn. Děkuji vám za tuto možnost, že u toho můžu pít. To je fakt bomba. A co mě fakt neškrábe v tom krku. I když se opakuju, takže je to pravda. Pak je mi líp. Ještě by lepší by bylo, kdybyste ten kůň nezasekával na každý blbosti. Hej, Meteore, jsi připraven přeskočit ten plot? Když myslíš, že bychom měli, Lindo. Ale budeme muset zastavit na místě hned po dopadu. To ano, jinak bychom spadli ze schodu. A to by jistě bolelo. Tak pojďme na to. Ten kůň neskáče na 10 metrů, ne? Sakra. Chtěl jsem to skočit, no a co? Blbej kůň. Se budu mít někdy koně, tak se budeme jmenovat Ferrari. To je jméno pro koně. Tak fajn. Yes. Konečně mám všechny 4 kousky papíru. Jak mohla být? Ježíš, já to překlik a ještě jsem... Jak mohla vidět, že jsou 4. Když to byl stivé. Dělej. Koni pitomej, tyhle, neumíš chodit po schodech, sakra. Zlatý staršaň, to je kolikrát to mám říkat. Stůj. Stůj. Yes. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Jeď a jeď rychle. Super. No to snad ne. No proto aspoň, že takhle nějak. Ježíš, nebuď cítě. Co to tam buší, hej. Takže řekněte, že tam jsou ty trapáci a buší tam nějakýma tyčema. Ale! Ale! Budeme muset přeskočit tam tu velkou průrvu? Abychom se dostali já! Uf, to je ale opravdu velká průrva. Co je to průrva? Pak si to musím najít na Wikipedii. Já vím, ale ty jsi přece nejlepší přes... Překážkový kůň na světě, Meteore. Nesmíš mě zklamat. Dobře, fajn, ale když to nedokážeme, čaví, spadneme a je to hodně vysoko. Mohli bychom se zabít? Zabít! A ty bys pak zmeškal svou večeři. A... Nebuď takový pesimista, nesklameš mě. A Jorvik, že záleží na rychlosti a na časování. Dokážeme to, přeskočíme to. Společně přes tu průrvu. Prostě přes díru. Pojďme pro Jorvik. Díky, díky. Potlesk byl na místě, ano. Podívej, tamhle to je. To je ta bomba. Konečně. Bývá už jen neškodnětý a můžeme jet. Domů a dát si něco k jídlu, jen tak, jsem tak hladový, že bych snědl celý stok sena. Tam něco buší. Kdyby to jen tak bylo tak jednoduché, Meteore, nemůžu zavolat nikoho o pomoc, nefunguje tu spojení a kdybych jela na policii do Jorviku, bomba by vybuchla, dřív než bychom se dorazili. Musím to zvládnout sama jako obvykle. Ty vole, teď máš deaktivační kód, Hergot. Hej, ať je to mini hra. Tak tohle je ta nejobtížnější část. Jo. Teď se musím maximálně snažit. Hodiny tíkají, ale ne. Do výbuchu zbývá už jen několik sekund. Já si myslím, že tu máme času. Super, dokázal jsem to, bomba je zneškodněná. To je skvělé, jsem šťastný, že jsi to dokázala. Já bych dnes večer zmeškal svou večeři. Dokážeš vůbec někdy myslet na něco jiného, než je jídlo? Tak dobře, pojďme zpátky do stáji a uvidíme, co tam pro tebe najdu. Uf, to bylo ovlásek. Taky, že jsem to dělal napínavě. Je, za to... Loupa.
A? Uložit? Myslím si, že... Necháme si to na příště. Soutěžní den. To by šlo, ne? A, i když tohle by mohlo být rychlý. Dodali jsme to dokonce, ale ještě musím zvítězit. Musíme stihnout celý kurz pod 1 minutu a 20 sekund. Ježiši Maria. Já zase nebudu vědět kudy. A teď na závěr přeskoč ty překážky, které jsou označeny modrou hvězdou. Skočíte-li je přes špatnou překážku, prohráli jste. Za každou schozenou překážku se k vám celkovému času přičte 10 trestných sekund. 10? Musíte přeskočit ty překážky, které jsou označeny modrou hvězdou. Zdoláte-li je překážky v nesprávné pořadí, prohráli jste. Je čas začít. Tu-tu-du-du! Pravidla znáte a teď vyhraj. Je nejlepší z děvčat. No tak starší jinak bych neporazil, že jo? Omyl? Ty bys mě umyl? Jeď, jeď! Na! Já se z toho posadu. Pardon, našteme si to znova, protože tohle bylo děsně nefér. Děsně nefér, abyste to viděli, protože ten koň vůbec nezatáčí. Dělej, soutěžní den, to všichni známe. Šup, honem, tohle musí být rychlovka, jo, dokázali jsme to, zvítězíme, jo, jste fakt super. Diváci všichni stejný, vypadáte jako siamský dvojčata. Hlavně ta paní v tom růžovým a plešatá je, myslím, jestli vidím správně. Jo, je plešatá. Tak, připrav se a teď žádnej omyl. Já jsem nesměl asi skočit do té vody. Teď jedno. Jeď, jeď, baby. Sugar, baby. Uhu! Jeden omyl. Yes, yes. Toč, toč to! Ne! Tak, už jsem to prosral. Já to věděl! Ježíš, já ještě jedu. Ne, nejedu. Tak co? Znovu. Soutěžní den, ne! Víš, co říkal, že to bude rychlý, Hergot. Lindo, ty krávo, ty mě akorát tady strapňuješ. A strapňuješ i sebe, i meteoru. Tohle musí být fakt rychlý, fakt strašně rychlý. Připravit, zamířit. PAL! Klepe se mi webka, protože tady do toho mlátím. Víc jsem do toho ani nedrc. Hezky. Tady bude druhý omyl. Třetí. V 8 sekund, no nejsem král. Ne, můžete za to vy, milí diváci, jenom ve vašich rukách tohle celý bylo. Ano, dokázali jsme to. Zvítězili jsme v soutěži Meteoro. Ha. Yeah. Výborně, Lindo, yes. Měla si prostě jen štěstí, každý v Jorviku ví, kdo je skutečně nejlepší. Jsem to já. Dnes nebyl tvůj den, Sabin. Nejlepší byli tentokrát Linda s Meteorem. A vždycky budou. Jdi domů, Sabin. To je pravda, a ještě si nás v Jorviku dnes zachránil před hroznou katastrofou. Bravo. Za všechno vděčím Lindě. Zvládla jsem vše dobře a samostatně. Je to má kámoška, fakt nejka.
Co se to tam děje? Oslepující zář. Snaží se soumrak a obyvatelé městečka Jorvik jdou spát. Netuší se nic o tom, že jim hrozí smrtelné nebezpečí. Duchové na koních jsou již v poloviny kompletní a dávné proroctví se již brzy naplní. Síly zla jsou na stráži a učiní vše proto, aby zničili šance 4 dívek na odhalení jejich tajemství a poslání. Informace o autorech nechceme vidět. Takže dámy a pánové, doufám, že jste si užili tohleto super video. Aspoň já jsem se užil. Pak tohle, to bylo zase po dlouhý době dobrá hra. I za tuhle holku mě to bavilo. A chtěl bych vás poprosit o pomoc. Bude třetí série, nebojte se, třetí epizoda bude. Ale chci namluvit i třetí holku. Nějakým super hlasem. A žádný mě nenapadá. Takže pokud byste měli nějaký nápad, jak ho mám mluvit, jestli opovrženě nebo normálně, nevím, je to čistě na vás. Napište mi svoje nejlepší vzkazy do komentů nebo do soukromých zpráv. Já si to na 100% přečtu, nebo mi to pište na Facebook, do chatu. A můžu se s vámi o tom poradit. A budu za to moc rád. Takže jo, to je z mé strany vše a u další epizody. Cheers!